Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát chci porovnávat tyhle dva telefony. Je to Galaxy S25 Ultra a Vivo X200 Pro. Nejsou to úplně ty poslední aktuální modely, jsou to ty předposlední, ale to si myslím, že je dobře, protože jsou levnější a pořád má smysl tím pádem je koupit. A vy se můžete podívat třeba, který by se vám kvalitou fotografií líbil víc. Vítám vás tady a pojďme se na to podívat. I walked you home, then turned away. I had the words I couldn't say. Streetlights hit, then let them die. You looked at me, I looked aside. One step close, I froze. You never knew I loved you too. It's over now, but it's still true. New rooms, new keys, the years moved on. I learned to live with missing songs. I smiled enough to pass for fine, but you still show up in my mind. Same old street, same heartbeat. You never knew I loved you too. It's over now, but it's still true. I see your face in crowded trains, in window light, in sudden rain. A simple hey, I never sent. A door I left, that never went. I hope you're safe, I hope you're warm, far from this quiet, honest storm. I lived a life you'll never know. I chose the dark, I let you go, and I will never see it through. The life I could have lived with you. You never knew I loved you too. It's over now, but it's still true. You never knew I loved you too.
Takže fotky jste viděli. Já teďka nebudu říkat, jestli je lepší to nebo to, protože kdo mě zná, tak ví, že teďka používám to Vivo. Kdo mě zná, tak ví, že jsem 13-14 let používal řadu Galaxy S, potažmo Galaxy S Ultra, takže mám rád Samsung a od Samsungu jsem vlastně odešel z důvodu, že jsem si koupil Huawei, protože ty fotky byly lepší a pořád bych řekl, že jsou lepší. Zkoušel jsem vydržet s tou absencí Google služeb, nepodařilo se, nakonec jsem to vzdal a přišel jsem k Honoru. Honor z toho důvodu, že Honor je vlastně nejbližší od Huawei, takže jo, souhlasím s tím, že Honor má pěkně udělaný ten mobil, líbí se mi tam rychlé nabíjení, za půl hodiny vám to nabije mobil, líbí se mi odemykání, jakože to má 3D kameru stejně jako iPhone. Jsou to věci, na které si zvyknete. Odešel jsem teďka k Vivu z toho důvodu, že ta kvalita fotek je lepší. A teďka to beru včetně Honor Magic 8 Pro, který je slabší. Takže jde mě o fotky, mě konkrétně jde o fotky. Kdyby mi nešlo tolik o fotky, tak vlastně bych si teďka asi nechal ten Honor, protože se mě líbily právě zase třeba to rychlé nabíjení a to odemykání. A vlastně se mi líbil i ten systém, který tam byl, jo, bylo to fajn. Co se týče Galaxy S26, hele, rád k němu přejdu, když to bude stát za to. Mám mít 60W nabíjení, což sice oproti 90W, co má vyvozní málo, ale on bude mít patrně menší baterku a nabíjí se tak nějak jakoby rychleji. Takže jo, myslím si, že jsem zvědavej, co nám Samsung přinese nového a jestli do toho třeba jednou půjdu se zpátky. Tak, dost mluvení, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor. Pokud máte mobil a jste s ním spokojený, perfektní. Pokud váháte nad nějakým novějším, tak třeba vám tohleto video mohlo k něčemu pomoct. Takže zatím nashledanou.